31. května proběhla minikonference s názvem Mluv nahlas. Organizace Slovo 21 tu představila výsledky unikátního průzkumu, do kterého se zapojilo 500 romských žen z 19 měst po celé České republice. Téměř 30% z nich uvedlo, že má osobní zkušenost s domácím násilím. Součástí programu byla i kampaň Podej ruku, která radí, jak mohou blízcí účinně pomoci. Můžeš nám popsat projekt Mluv nahlas? Mluv nahlas projekt je o otevírání tématu domácího násilí v romských komunitách. Je důležité říct, že tím, že máme Manuše, romskou ženskou skupinu, tak v těch lokalitách už pracujeme několik let, takže ty ženy mají důvěru v ty naše koordinátorky a tudíž se nebojí už tolik svěřit s nějakýma důvěrnějšíma záležitostmi, jako je třeba domácí násilí. Nicméně my nejsme služba, která by mohla pomoct obětem domácího násilí. Nicméně umíme je nakontaktovat na organizace, kterou tu pomoc obětem domácího násilí poskytují. Jak dlouho běží tento projekt a vlastně kolika ženám jste vlastně tento kontakt předali? Projekt běží už skoro 2 roky. Začal v roce 2023 v září a bude končit v srpnu roku 2025. Já se přiznám, že nemáme spočítáno, kolik přesně žen to je. Je to dost žen, který domácím násilím nebo domácím a genderově podmíněným násilím nějakým způsobem prošly a mají to za sebou. Ty se svěřují mnohem jednodušeji. A ty, které bohužel třeba domácí násilí, u nich doma to právě teď probíhá, tak ty se svěřují samozřejmě mnohem hůře. Dělala jste výzkum domácího násilí v romské komunitě. Jaké výsledky z toho výzkumu jsou? Já nejdřív řeknu, že to byl kvantitativní výzkum, který probíhal v komunitě ve spolupráci s členkami toho sdružení Manuše a se Slovem 21. Já jsem zase z Fakulty humanitních studií Univerzity Karlovy. Bylo tam zhruba 500, ne zhruba, ale přesně 500 respondentek a ptali jsme se na různé oblasti. Takže to první, co chci jako zdůraznit, je, že 95% žen řeklo, že se o tom má víc mluvit. Jako o domácím násilí v romské komunitě, že se má víc mluvit. Pak další je, že ženy mají relativně dobré povědomí ohledně toho, jaký typy domácího násilí se můžou vyskytovat. Je tam mezera akorát u ekonomického násilí, které možná není úplně jasný jako ty široké veřejnosti, jo? To je zadržování financí, kontrola a tak dál, takže to bylo takový trošku jako překvapení. Pak bych tam zdůraznila, že se ženy při řešení Romky, při řešení výskytu domácího násilí většinou se snaží to řešit sami nebo přes nějaké neformální sítě, což já zase jako interpretuji částečně i tím, že ty služby k dispozici možná nejsou úplně, anebo že se o nich nedostatečně ví. Většina žen, které zažívá domácí násilí nebo ví o někom, kdo ho zažívá, tak jako nenahlašuje, protože ze strachu a taky otevřeně říkají, že jo, jako vlastně ženy z majority, že nevědí, jako kam jít, jo, jak si pomoct. Takže to jsou některé jako další, jako já bych mohla mluvit jako i o dalších aspektech, jako třeba to, že kdyby se měli na někoho obrátit, tak by se řekli, že by se obrátili na policii, ale zároveň vlastně potom, když se ptáme, komu skutečně se to nahlašovalo, tak už se potom tam projevil ten problém, o kterém jsem právě mluvila. Setkala jste se nebo řešila jste případ právě domácího násilí? Ano, řešila, ano. Byl to hodně těžký případ a jednalo se vlastně o mladou maminku s malým synem, kdy se na mě právě obrátila tady kolegyně s tím, že jí má u sebe a že by potřebovala prostě pomoci, jak to dál by mohlo jít, protože ona se obávala vlastně o svoje bezpečí, o svůj život. Takže já jsem kolegyni navštívila, popovídala jsem si vlastně jakoby s klientkou, řekla jsem jí vlastně, jaký kroky budou následovat, že ji musím zkontaktovat s Bílým kruhem bezpečí, který jsem
oslovila telefonicky, vysvětlila jsem jim vlastně, o co jde, takže přijel právník a přijela vlastně jakoby koordinátorka. Paní si vyslechli, řekli vlastně totéž, s tím, jestli teda souhlasí, jestli to chce řešit, což ano. Takže po právní stránce vlastně všecko podávali oni na soud a tak dál. A než to všecko proběhlo, tak v podstatě byla v Ústí pro matky s dětmi a pak jí zprostředkovali utajené bydlení. Takže to dopadlo dobře, vlastně dostali jsme pak zpětnou vazbu a byl to strašně dobrý pocit, že jsme byli schopni pomoct. V romské rodině je domácí násilí, řekla bych, stále ještě tabu. Vnímáte to také tak? Já bych řekla, že ano. No, ale prostě ty Romky, nebo my respektive hodně lpíme na tom, že neuvědomujeme si to tím, že pořád vlastně nechceme tu rodinu roztrhat kvůli dětem. A vlastně je to opak, že jo, ale pořád to tak máme, že si říkáme, ta zástěra té ženy by to měla zakrýt té rodině.